Milí přátelé, vítáme vás v Čertovské školce a hezká podívání. Hezké podívání. Malý 5letý Péťa se čertů hbal. Minulý rok ho čerti honili po chodníku. Tahá holčičky za vlasy, pere se z kluky a hlavně je nepořádný. Péťo, nevím, jak to s tebou dopadne na Mikuláše. Jestli se mi polepšíš, myslím, že tě tento rok čerti odnesou do pekla. Nakonec usnul a zdal se mu sen. Zdálo se mi, že je v pekle s čerty. Tak statifikuj pětku na stajtka stát peklu z pětku. Chodného místo se nemá. Pek je děteka odnena. Tak. Nedáme si do pekla. Dnes nebo dnes to mě nezajímá. Tak tady jsme. Dáme si do pekla. Tak nám si kamaráda. Jimku. Kde zastydí? Tady jsem. Zás nového klíka. Ukaz mu peklo. To zás bude Buda. Tak jak se nebude? Já jsem Péťa. Jsou ty topisy. Já mám hlad, to není žádný problém. To
od tebe šel ty kuchaře. Směšaní jsou čerti naši, nechtějí jíst sladkou kaši, když jim dáme jídlo ostré, nezbyde jim ani kost. Dneska guláš uvaříme, pořádně ho opepříme, pošláhnou si čerti kraši, ostrý bude dost. Co ty uklízeš? Slíbejte všichni, jo? Uklidová měříčeta, šolí velnice na teta, šup sem, poště lítá, temné kouty vymetá, kde se váří trochu smetí, zkuba čertu na něj letí, pěkně svíčí, třetí zametá. Další zastávka. Jsou ty klejši. Jeme bez odpočinku, nemáme čas na svačinku, každou dírku vyspravíme, chvílinku nebo hned, až to všechno zašijeme, chvílinku si oddychneme, tohle čertí zaměstnání žitíme. Tady jsou čerty se kradeřnice. Do salonu krásy upravíme vlasy, umělnaté neporovné, můžeme i nabavit. Vynestíme obě nohy, umyjeme obě nohy, co není dokonale, dá se napravit. Nesmysl. Chce tanečnice dotančit tam. Holky, ty dotančí. A krásně všichni. Už se blíží Mikuláše, černé duše budou naše, žízníky se přineseme, slavnost bude veselá. Si uděláme, zatančujem, zaspíváme.
Ukažte, jaké jste čertice. Poskok sem a poskok sem. Zatočíme ocasem. Dupnem tam a dupnem sem. Zatočíme ocasem. Ty tanečníci se trošku styděli. Já chci domů. Já už budu hodný. Sofia. Tam ti ještě jednu šanci. A i tady bude zase, tak už se nedostane ven. Jo, Pinku, odnes ho do své postoje. A za to línem. Mucha sled na zem, tak nese spekla Zase. zase. Čistí se kurce ve své měkké kostnice. Jo, ty dneska nebudeš vstávat. Maminko, budu tě už pomáhat. To jsem ráda.